Tak ahoj, ahoj, tady Honza, vítám všechny u nějakých další tady epizody, a kromě objezdy se stále ještě jezdí tak jako jak se komu chce. Tohle je epizoda 107 a tady nám stojí ta dodávka, co jezdila pro štěrk, protože jedna štěrku máme tady 1200 tun a je tady v těch závodech ho není úplně málo. Máme větší problém spíš s tím, že máme přeplněný splašky a tak dále, tím se teda bude muset asi poměrně rychle zabývat. Já se kouknu rovnou tady, když už jsme u toho. Tak pak to máme tady v údržbě. Dokážeme sem ještě nějaký technický služby dostat. Vypadá to, že jo, takže tady odstraníme strom, ale podíváme se na to, že bychom sem třeba ještě jedny dovezli, protože tady to bude chvilku ještě trvat. Takže cisterna na splašky a jedem. Jeden na to přitáhneme dvě. A samozřejmě to budou vozit tady do této vykládací stanice a dál tady do tohohle lomu. Ten je moc pěkný a pořád se mi líbí. No ale kvůli tomu, jako tím nebudem trávit čas, protože nám tady chybí hodně věcí. Máme tady novou tu. Máme tady novou stavební kancelář, která zatím nemá přidělený ani kde má co nabírat. Koukám, že asfalt a beton už přidělený jsou, takže to rovno skopírujeme tady s tý dovedle a budeme si muset pořídit nějaký mixy a těch mixů by to chtělo asi poměrně hodně. Můžeme mít asi v podstatě po těch největších, když se podíváme na ty kapacity, tak v podstatě tady jsou dvě možnosti, buď to ten zil nebo toho, nebo ten jelc. Tyhle ty jsou hezky barevný, takže můžeme dva žlutý, dva modrý, tohle je jedinej, tyhle dva můžeme mít takhle 7. 8, 9. Může být klidně 9, evidentně se mi toho sem vejde ještě daleko víc. Já jsem vedle posunu ještě i tady nějaký válníček odsud, protože tady máme, že jo, tady máme jeden válec a dva finishery, pokud dobře vidím. Vlastně těch válců není potřeba tolik, ale jako něco by se sem ještě určitě vešlo. A tyhle, jeden ten krytej taky může hodit klidně sem. Tak, otázka je, za co se nakupujou válce. Tak jeden sem klidně dáme. Přemýšlím ještě, že by se jeden finisher sem taky mohl vejít. To je pokládka asfaltu tady. Jo. A my jsme je nakupovali za dolary a dolary ku podivu nějaký máme, takže to není tak zlý. Takže jdeme na to. Jo. Ani není tak drahý, sice to potrvá dlouho, než sem dojedou, ale tak to je. V každém případě tady máme mixy, já sem stáhnu ještě i nějaký ty sklápěčky, co jsou tady v tom mixu, jak jsme to řešili, protože tyhle jsou v podstatě zbytečný. Tohle je 1, 2, 3, 4, tyhle ty tady jsou v podstatě úplně k ničemu, já jim rovnou vyřadím i nakládání štěrku, který potřebovat už určitě nebudem. Sem to vozit nemusíme a jinam se štěrk nevozí a nevozíme ani žádný uhlí a tak dál. Takže já tyhle ty čtyři přestěhuju tady ve volném stylu sem a budu doufat, že se mi sem vejdou, protože si tím teďka momentálně vůbec nejsem jistý a na toho posledního jsem si zavřel moc brzo, takže já tady mám ještě tuhle graci, tuhle dobrotu. Tenhle už někam jede, tohle to není on, tenhle ten. Jo, tak uvidíme. Dneska se pojede hodně na tu pomalou rychlost, protože to je hodně co dělat a v podstatě nestíhám, v podstatě nějakým způsobem se jako relativně nestíhá tady. Hra běží moc rychle, jedno z toho je tady, že třeba oni mají, třeba tady jsou, že jo, tady chybí distribučka na sklizeň, tady vyrostla hromada toho, což nevadí, protože když se podíváme tady na cheat mod, když se mi to teda podaří zapnout, což není nic tak jako, na už, jo, tak když se podíváte na ty pole, tak tady vlastně úroveň živiny jako strašně malá, my máme tu úrodnost jako vysokou, ale úroveň živiny je strašně malá, takže to když já to obilí nesklidím, tak ono se celý vlastně přemění.
tak se celý přemění v to, jako v živiny na to pole, což není vůbec nic proti ničemu. Nevím, jestli ho stačí nechat takhle na tom poli. Uvidíme potom, kdyby ho sklidili kombajnem, tak vím, že se určitě ty přebytky změní na živiny. Ale takhle si jistý nejsem tady. Jo, pomalu se sem naváží nějaký materiál. Tady by měly být už ty hasiči. Dokonce krásných 14 těch. Krásných 14 lidí, je to akorát na to Iveco, to znamená zvládat by to měli, víc od toho nechci, akorát jim tady zase přidělíme nějakou zásobovačku paliva, to znamená odsuť. Protože sem táhnout zatím palivo jako nemám v plánu. Jak to vypadá tady, to je dobrý a distribučka tady nakládá, takže to je v pořádku, tady chybí dělkovovej šrot. Ona taky ta ocelárna nejede úplně naplno, ale občas se tady něco jako zjeví, takže oni to asi postupně dál zpracovávají. Tady z nějakého důvodu, nebo ne z nějakého důvodu, ale oni podle mě nestíhají lokomotivy. Nestíhají ty vlaky, protože tady stojí ty vagóny. Oni totiž vozejí s tím, to obilí, já se na něj teďka momentálně vykašlu a řeknu jim, že to obilí nakládat nemají. A tím pádem mu taky zakážu, ať to vozí do toho sila u textilky. Pokud někam, tak ať to vozí do... Jo, to je ta vykládací stanice, že ano. Ano. Tak, tím pádem tímhle tím ten vlak vrátíme zpátky, control home. A ty jedeš kam, jo. Pojede do pekárny, což je v pořádku, tady dopravní zácpa, jasně, protože ty vlaky nemají kam jet. Tady budem... Vlak má připojené vagóny a to jako vadí. Já si v každém případě koupím ještě nějakou lokomotivu, koukneme se, co tady je, koupíme si elektrickou. Tuhle už jednu máme a můžeme si klidně koupit jiný barvy. Těch možností je tady celá řada, jo, a koupíme si tuhlectu. Protože proč ne, mašinek není nikdy dost. Zvlášť na takovouhle operaci, kterou tady máme. Takže tohle je naše nová lokomotiva. Já myslím, že celkem pěkný. Tak, nicméně hasiče máme. Sklápěče jsme taky tak jako přiházeli. A teďka tím pádem naplno bychom měli rozjet to, co nás tady čeká. U tohohle lomu. Stroje přijíždějí a se budou odjíždět. Takže co potřebujeme postavit jako asi úplně první. Tohle je v pohodě, protože tady, jak říkám, štěrku je tady víc než dost. On to samozřejmě nikdo nezpracovává teďka, takže tyhle ty tady budou stát a budou hlásit, že nemají co dělat. Což je asi celkem logický. Já budu potřebovat postavit tyhle ty kousky. Ale to asi nechám stavět všechno jako lidi tady z Liberce, z města, protože těch je tu víc a mají na to talent. Tady bude snaha postavit. Jo, tohle bylo první zácpa u dřeva, na to se potom můžeme podívat. Tak, v každém případě, tady 4 a 3, tak do toho dáme výběr stavební kanceláří, přidáme ještě tuhle. Tyhle sklápěčky tady zatím nechávám. Akorát bude muset obnovit to, co vlastně chceme tady udělat, to znamená primárně to silo a ty věci, co k tomu tady patří. Protože to je to, co od toho chceme, že jo, nic jiného tady. Není, co je tohle, co tady chybí 15 lidí, tak mohli dodělat teda jako upřímně řečeno. Tak, aby jsme mohli rozchodit tady to městečko a mohli jsme sem pozvat první lidi, tak za potřebujeme postavit nějaký baráky. Musíme postavit obchod, který momentálně tady čo, ten nemá suroviny, ty si tam teďka vozej nebo díly. Budeme potřebovat určitě aspoň jeden barák, spíš dva. Budeme potřebovat školku a tu si jsou schopni potom asi postavit sami. Budeme potřebovat distribučku, což bude
Máme si takhle Biron jako BE. Dáme si distribučku město. A je to něco, co určitě budeme potřebovat postavit. Těch distribuček tady bude potřeba celkem dost. Jedna z nich je třeba potom tady na palivo, takže až to doděláme, tak tady využijem zase jako naše oblíbený malý distribučky palivový. Přímě řečeno, zase by tady stačily asi ty trojkový, protože ty na to palivo jsou, řeknu, jako dostačující. Jo, a já si tady můžu takhle klidně nějaký rovnou jednu, dvě, jo, a tady to nedám, další nedostanu kvůli kolejím, což je trochu škoda. Kdybych ji otočil, tak ji tam dostanu. Možná. A možná, kdyby tam nebyl ten terén. Já si kouknu ještě, jak to vypadá tady, odsud by to šlo vytáhnout teoreticky. Šlo, že by potom najížděli tímhle způsobem. Možná trošinku riskantní, ale jenom viděl bych to na definici, že jenom trošinku. Takže takhle. Tohle taky můžeme klidně nechat dokončit. No, to začne evidentně dokončovat víc věcí, tak 4-3 upřímně řečeno teďka nechci tuhle tu, zbytek je mi celkem fuk. Protože to nezabere tolik času. A tady ty technické služby by asi taky nějak do budoucna nebyly úplně od věci. Tady máme nějakou elektrickou stanici, ta už dráty má hotový, ale tohle není hotový. Policajty, nevím, asi zatím taky nepotřebuju, potřebuju primárně, aby fungoval ten supermarket. Možná kulturák, ten už jsem vydělil. Univerzitu odcházet nebudem, bude se hodit potom ten bazén, aby do něj ty lidi došli. Hlavně z té zastávky. Že ho tam takhle přidělíme, ať to nějak postupně rozházej. Teď oni tady toho staví poměrně dost a ještě jim bude muset zadat jednu stavbu. A to je to, že já momentálně tady mám sice v plánu tramvajovou trať, ale ty tramvaje v podstatě jako nemají kam. A tohle to už se mi nelíbí, tohle to už je problém. Takže přátelé, zahajujeme opravdu provoz jako na kruhovém objezdu, jo, děkuji. Tak a když už jsme u toho, tak bychom tomu mohli rovnou dodat ty značky jakože hlavní, což by nemělo být takový problém, takže hlavní je samozřejmě takhle. Takhle, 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 tady je to jedno a takhle. Tak, asi tolik k tomu. Tak, jsem trochu ztratil nic toho, co jsem chtěl říct, no to je škoda. Jo, hra tady, že jo, to byly ty s těma tramvajama, já elektřinou to zásobuju. Ale mám problém s tím, že vlastně ty tramvaje já sem nemám jak dostat, to znamená, já jim budu muset udělat tady nějaký tramvajový depo. Jasně, že to do budoucna chci zásobovat odinut a z jiné oblasti. Ale to je do budoucna, tenhle moment já potřebuju někam ty tramvaje umístit, aby to fungovalo. Takže to uděláme. Tady tramvaje. No a tohle je otázka teď, jakým způsobem to napojit, protože já když tam udělám jenom tuhle, tak tam nebudu moct poslat auta, že jo. A já potřebuji tu tramvaj být schopný doručit. Takže uvidíme, co udělá tohle. Já tohle to připojím tímhle způsobem. A takhle. Tak. Tohle bude takhle 4-3 a necháme to postavit. Jinak já jsem tady, že jo, že potom doděláme tramvajový kole až tady dozadu. Takže jsem taky potom mám nastavený, že by mohli posílat lidi a časem to dotáhnout až v té teplárně, ale to bychom tohle město nerozjeli ještě hodně, hodně dlouho, takže jedna z věcí, co já tady udělám, byť jako silně dočasnou záležitost, tak bude malá teplárna a malý sklad na uhlí, můžeme to udělat klidně tady vedle té vody, což není nic proti ničemu. Když tady jsou ty malé teplárny, že jo, já se podívám, co jsem to tady měl, abych zase jako věděl kvůli tomu znečištění, že ne se všema jsou dobré zkušenosti,
Je tyhle ty. Třeba ta cihlová, to by klidně mohlo jít. Když se na ně podíváme, malá teplárna tady. Můžeme dát klidně tu větší. Jo, tam jde o to, že oni mají prostě to znečištění nějakých jako úplně směšných, jako směšných pár tun za rok a tady, aby to, tam jde o to, aby oni to vlastně vytopili, že jo. Tohle vytopit nepotřebuje, ten zbytek potřebuje vytopit, tak se koukneme, jaký to má rozsah. Tenhle moment to má rozsah absolutně ideální, takže hold, než doděláme nějaký zbytek, tak bude, jak to tady bude vypadat tímhle způsobem. Já k tomu asi přistavím rovnou tohleto malý skladiště, mohlo by tady být nějaký ještě menší, ale není. A to free samozřejmě používat nechci. Takže když to uděláme tímhle způsobem, já se kouknu jenom na to, ona má jaký vnitřní ta LR-ko, tak 45 tun uhlí, no, tak jako ona by dokázala fungovat asi sama o sobě, ale úplně se mi to asi nechce riskovat. Takže takhle, s tím, že by bylo fajn, aby to dodělali jako relativně prioritně. Všechno troje. Takže já sem pošlu i to 4-1, aby to nějak fungovalo. Já v podstatě nic jiného než obchod, zdroj vody, který tady máme. Nějakou kanalizaci, tu tady taky máme. Tady máme technické služby zatím jenom v této podobě. Tady jsou ty s těma. Já oni totiž nejezdí nikam dál. A já nepotřebuji, aby jezdili dál, protože proto jsem si tady postavil ty druhý někde. Tím pádem by měli dojet a mělo by to fungovat. Tak jo. Tohle je teda vysloveně, no jako jasně, my teďka začnou jezdit tady na tyhle ty drobnosti. Já myslím, že by se tady dalo klidně jako nějaký tohleto free depo umístit a postupně s tím nějak pracovat dál. Uvidíme, jestli to jako bude dobrý nápad nebo nebude. To se uvidí až jako časem. Já to zatím tady plácnu do této oblasti, kde myslím, že nebudu úplně urgentně nic potřebovat. Protože tohleto auto je vysloveně jako směšný nápad používat na různé tyhle operace. Já se kouknu, ještě jsem si nebyl jistý, jestli nepotřebujem ještě něco. Že tyhle máme, asfalt, štěrk, beton, elektrické součástky. Všechno tady asi v podstatě je. Jo, to, co mě tady chybí, je momentálně sklad masa, aby to oni dokázali postavit. A tenhle ten druhý sklad. Servis už je připravený, což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu mě absolutně jako nedostačuje to, co já tady potřebuju dosáhnout. A zajímalo by mě, jestli stíhají vyrábět ten beton, případně z čeho. No, nestíhají, protože nikdo nevyrábí ten štěrk a nevozí to tam. Takže já odstraním zastávku a tohleto auto prostě jezdit bude. A tady se podíváme, co se děje s těma vlakama. Jo, to je prostě ten tunel, do kterého se nikomu jezdit nechce z nějakého jako divného důvodu. Jo. Ono se jim nechce jezdit do toho tunelu, protože tam bydlí tahle věc. To je ten problém, jasně, no, tak jeď klidně, že jo, v tenhle moment, to je jako... To je na dlouho s váma, lidi. No, oni z jedné strany nemůžou stavět tunel, když tam jako furt funguje ten... Razící stroj, no, razící štít, takže takový je život, přátelé, to jsem si nezasloužil. No, v tom případě 4-3 a vlastně, že jo, oni si automaticky vyhledali i ty mosty, s čímž asi nemám problém, tam vlastně koukám, oni už to mají v podstatě hotový. Takže jelikož tady se teďka fungovat ještě nějakou dobu nebude, tak já je nechám postupně vyasfaltovat i tuhle záležitost, protože to, když oni budou jezdit do toho sila teďka, že jo. A tam z druhé strany nedojedou,
Takže budeme hodný a necháme vyasfaltovat postupně jenom tyhle ty části, na který to patří a kterých se to týká. To znamená 4-3 takhle. No a z druhé strany by mohli přijet, ale to je jako vejlet dost zbytečný, takže necháme zatím tímhle způsobem fungovat. Zároveň by mohli postavit tohle, tady koukám, chybí napojení na silnici. Takže uděláme tohleto. Je to samozřejmě moc krátký, takže až bude štěrk, tak bude štěrk. No a já jsem na tohle zvědavý, kolik to toho masa dá, dokáže jako vyrobit a spotřebovat, až se jako divím. Než jsem se jako divil, když jsem si s tím hrál jako ve vedlejší mapě, kolik oni toho jako dokážou v reálu opravdu jako splácat. Tady se teďka kouknu, že my tady máme ty velikánský nakladače, ty se celkem osvědčujou, takže já se jich sem zase takhle pár pozvu. Budeme to brát podle kapacity, takže raz, dva, tři, čtyři. Já jsem jako toho názoru, že na takovýhle lom patří pořádný dempry. Samozřejmě by bylo fajn, aby se tady dostavili i ty další stavby, jako třeba vykládka toho uhlí, což vlastně by asi stálo za to zařídit. Já se rovnou podívám, kde pak máme ten lesklej nákladák. To je tenhle? Jo, teď když nakládat asfalt, to je mi tě líto, já nechci, aby si ho teďka nakládat asfalt. Místo toho by to mohli jezdit potom nakládat tyhle, kolik tady máme místo, to bylo poslední. No, tak uvidíme. Ještě do budoucna samozřejmě bude potřeba vyřešit nějakou zase taky rekonstrukční stavební kancelář. Jo, tady oni mají další panelovou cestu, tohle je nemocnice. Do nemocnice určitě potřebujeme asfaltovou cestu, aby mohli využívat naplno tu rychlost. A od té nemocnice by ale bylo fajn, aby oni dokázali jezdit i dokola, takže teďka přemýšlím, jestli budou jezdit. Dokázali by jezdit po téhle straně té tramvajové trati. Asi i dokázali, to vypadá, akorát já jim to teda teďka nebudu napojovat. Případně to tady můžeme udělat jako jednosměrky. Já to nenapojím z obou stran, to bude vypadat ošklivě, takže tohle to celkem funguje. A když to tady natáhnu jako podél, tak ono to jde takhle napojit do toho, což je hezký. Takže to tak uděláme. Jaj, mi to tady kouslo. Dobrý, už jsme zpátky. Tak 4-3 necháme je dodělat, jinak tady jsme připraveni, koukám celkem ze vším, takže jelikož ty panely stejně s nima nemají co dělat, tak tomuhle zařídíme v podstatě okamžitý vylepšení na full panelovou základnu. A budou se zase mít o něco líp. Budou potřebovat samozřejmě školu, to je jedna z prvních věcí, co taky bychom měli postavit. A koukneme se, co dělají lidi, jestli tady nějaký jsou, ale mají tady celkem dost, ale otázka je jako k čemu. Kam oni teďka jezdějí, čímž já si nejsem úplně teďka jako jistý. Cože se to kde děje, a oni budou stavit možná ten panelák a jasně a tohle, což má vysokou prioritu, tam zase teďka nikdo nic nevozí. Jak to vypadá? Betonárka stíhá, nestíhá? No. Stíhá, nestíhá, bych se jako skoro bál něco takového říct v tom smyslu. Tyhle tam vozí lidi. No dobře, no tak. Toho betonu evidentně bude potřeba o něco více. Nevím, jestli jsem si tady neušel na sebe docela pěkný bič a nějakou boudu, no to se uvidí časem. Lidi tam chodí, to je důležitý, to znamená, že tohle ten stavební biznis nějakým způsobem funguje, ale asi ho necháme opravdu teďka naplněný na maximum.
aby to jelo rychle, časem ho můžeme jako zmenšit, ale teďka potřebujeme, aby to fungovalo fakt naplno a co nejrychlejší, protože ty fronty, které tady jsou jako hodně solidní. Tak co se sem naváží? Jo, vyjezdíte nakládat, tak to je v pohodě. Že sem by to mělo vozit vlak momentálně, takže s tím bychom měli být relativně v pohodě. Já bych zároveň chtěl, aby ideálně tady byla ta vykládka toho uhlí. Tohle je co? Jo, to je podzemní čerpačka, jasně, tak to je v pohodě. Tady je hotový tenhle ten chodník, což je skvělý. Já bych si se mohl pozvat teda nějaký hasičský auto. Tady klidně můžeme nějakou tu zase liasku. Tady tu cisternovou stříkačku. Tak, tohle by mě zajímalo. Na cestě do servisu. A proč nemůžeš jít do servisu? Když dám Ctrl H. No, rychlá chrasta, výrobna dřeva, to je tahle. Jo, já ho prostě musím takhle teleportovat domů. On není schopný, no tak to je další věc. To se bude hodit k reportu, že jo. Protože to je něco, co by se asi fakt jako hodilo. On má teda jako, že čeká na opravu, už má jako 19 let, jo. Já se jako tady si nejsem úplně jistý, jestli ho jako opravovat chci nebo nechci. Tady se jako skvěle nabízí prostě pořídit si něco normálního, nějaký jako normálnější vozidlo. Když ono co, na to dřevo v podstatě tolik nespěcháme. Já ho tady v automatický nahrazení, to je tady ta záložka, tak když dám kapacita pro lesní dřevo, tak já ho na nahrazení mám. Jo, ale musí mít splněny vody podmínky, to znamená 15 let už by měl, ale to opotřebování 70% nemá. Kdybyste chtěli, aby se vám nahrazovali častěji ty vozidla, tak je to o tom to tady nastavit na nějakých jako o potřebování 50, že prostě když jako bude nějak starý to vozidlo, ideálně předtím, než zahájí opravu, že jo, aby když si dáte opravu vozidel, já nevím, na 51 nebo něco takového, nebo nahrazení na 49 a věk 20 let, něco takového prostě, aby to nějakým takovým způsobem fungovalo, no. Tenhle ten jde pro uhlí, jak furt přijde, že těch vagónů je jako málo, protože tenhle ten nakládá železo. Mám chuť mu zakázat to uhlí jako prodávat. Když já ho zatím nepotřebuju, že jo, mě tam pak primárně půjde o to, aby to tahali do té teplárny, ale toho uhlí máme momentálně tolik, že je skoro hamba nepoužít. A chybí, jak to tak spíš vypadá, tak nám chybí ty. Chybí nějaký vagóny, takže se kouknem, co tady máme za nákladní vagóny na to. A tu rudu, to jsou tyhle ty, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Takže já takhle vezmu. Ty dojeď na silnici. Ty taky. A nějak to přivezte, taky jsem vás mohl vyslat v opačném pořadí, že teďka to nebude zbytečně dlouho čekat. Ale takový je náš osud. Když se podíváme na ojetá vozidla, nějaký železniční, tak tohle se nevyplatí. No. Teďka tady nic až tak zajímavého není pro nás, takže na to kašlem. Jo, ale trošinku nakrmíme tu. Tenhle ten proč vezeš jako dvě hezký ocelárny, jako naložit 100%. Proč oni jezdí, že? Oni tady jezdí s tím obilím, jezdí s tímhle. Když tam vlaky, počet vagónů minimálně. Jeden je málo, jako, že jo, dva, tři, čtyři. Co já dělám, oni jezdí pro uhlí, vozy, železo a tak dál. Šest. Nechci vidět, jak tady budete jezdit s jedním vagónem. Což je možná na huby kvůli tomu importu, no dobře, tak pět.
Jo, pak jako bude problém, že oni když naloží, že jo, tady panely a tohle, když tam se toho vejde dost, že jo, ty vagóny, to je v pohodě. No, tenhle ten tady nějaký nechal, protože zase jako jede pro Bůh ví co, no. Tady je to dobrý, tady teda probíhá veselé sklizeň, což je fajn. Jak to vypadá tady ve skupině 4-1? Dělají toho hodně nebo jenom trochu hodně? O prdele. Jasně, ale oni tady mají naskládaných milion věcí všech oněbrusích, což je samozřejmě aktivita, se kterou jako já těžko něco udělám. Tady zakládají tyhle ty dvojerovry, ale ty už mají v podstatě navozený. Respektive tady už jako, to jsou rovry, které nepotřebujou teďka, že jo. Tak a měli by natahávat tyhle, což je tady nějaký jenom trocha betonu, pak už budou chybět akorát ocel, strojnický součástky a tak dál. Což je fajn, tady koukám, že máme nějakou jako, nějaký zase cancour, takže ten můžou udělat rovnou, ať se toho zbavíme. Ty lidi můžeme poslat ještě i rovnou sem. Tadle už je hotová, to je parádní. Jo, takže ropovod nám, nebo produktovod, on to opravdu nebude jenom ropovod, tak ten nám docela pěkně roste. Tady myslím, že můžeme nechat postavit klidně nějakou část asfaltky. My jsme taky mohli konečně doasfaltovat to první město, kde prostě toho chybí taky docela dost. Jak to vypadá? Vy tady nakládáte a jede ten stavět ten supermarket, jak to s ním vypadá? Už jako ten už bude hotový, což je skvělý, takže já mu sundám prioritu. Už tam teda jedou tyhle sty a skoro ho dodělají, tady se proto staví panelák. Což je fajn. Já si myslím, že tím pádem by to mohlo potom poměrně dobře a brzo fungovat. Akorát nevím, jestli zvládnou postavit tuhle záležitost, protože nevím, kolik tady mám vůbec těch. Já vůbec netuším, kolik tady je případně nějakých jako skvělitra. On tady je tenhle ten staví někde nějakou nádrž zase. Ani nádrž, to je kde. Ne. To nebude tahle, to bude, jo, to bude tahle cesta. Tak to tam doručte někdo, oni tam zase nemůžou, oni zase za nima nemůžou, proto jasně, my se za nima nedostanou, což je. Což je pěkně k ničemu, že jo. Takhle, jelikož tohle to potřebovat nebudu. Teďka tady jako, že jo, míchačka. Myslím, že jednu míchačku klidně jako poželím, takže tohle to pozastavíme. Necháme je primárně, ale tohle to jsem nechtěl, chci tohle. Necháme je primárně dostavět tuhle tu. Takže tohle a tuhle ne. No, že je potřeba, aby s tímhle s tím nějak hnulo, že jo, jako je konec prázdnin. To obilí stejně nikdo nezachráníme, ale já se snažím zachránit, aby ty lidi tam mohli fungovat. Tohle to je super. Je finisher, tady chybí potom válcování asfaltu, ten už tam jede tady po těch tramvajových kolejích, teda no nevím, jestli bych mu to jako, jestli bych s tím nastavením úplně souhlasil, ale kašlem na ně, důležitý, že to nějakým způsobem funguje, tady potřebujeme dodělat tu rozvodnu, aby tady potom byla elektřina. Tak tohle je ta malá distribučka, tak já je nasázím teda sem, jak jsem říkal, že budou tady v této oblasti. Ta roura pod něma klidně dokáže podejít, toho bych se vůbec nebál, takže tady bude jedna a druhá. Myslím, že navíc zatím babem. Takhle natočíme klidně obě dvě tímhle směrem a jelikož jsou relativně dlouhý, tak a jedno, tak tam prostě ty lidi pošlem stejně jako je pošlem sem. No. Tak, je to nízká priorita a je mi to asi v tenhle moment jedno. Tíví beton, no, proč
Proč betonárna nemůže vyrábět beton? To by mě opravdu zajímalo. Chybí štěrk. Když vypneme ty priority, tak to bude týct všude. Bude to týct pomalejš, ale bude to týct rovnoměrně. Takže priority nejsou úplně to, co by nás jako tady zachraňovalo. No protože když nejsou priority, tak to teče do všeho, rovnoměrně. Když jsou priority, tak on zásobuje nejdřív jedno a pak druhý, což je přesně to, kdo sledoval krejcáka, jak rozchodil rafinéry, tak on přesně neukládal a neexportoval palivo, protože měl nejvyšší prioritu na ten bitumen, že jo. Tak, ty lidi sem jako můžeme poslat i na tu věž, aby byla hotová. Ono to bude vypadat pěkně, tady můžeme dát nízkou prioritu a 4-3 můžeme dát i tohle. To samý tady. Tyhle věci, tyhle ostatní by měly mít relativně vysokou, protože by bylo fajn, aby to někdo dostavil. Rozumě, tohle to může mít nízkou, tady není kam spěchat. Tohle by taky mohl někdo dodělat, sice to není úplně nutný, ale mohl by to někdo dodělat. Tak, zastavila se nám výroba v textilce, což mě trošku překvapuje, ale jenom trošku. Jak to vypadá tady, tohle je dostavěný, to znamená, tady to protejká a tady zůstává voda, což je důležitý. To znamená, že by všude v té síti voda zůstávat měla. A tohle je postavený, výkonově je tady nějakých 0,3, to znamená, teďka už by to nemělo hlásit, protože tahle ta posilová rozvodna je v pohodě, tak by to nemělo hlásit nedostatky elektrického proudu. Tak, tady bychom měli mít natahaný nějakou hromadu vozidíle nebo vagónů, takže jo, a já je budu muset natahat takhle ručně za tu lokomotivu, což je pěkně k ničemu. A tak to pod přeprav. Tak a odvez to sem. Mohl jsem tam poslat něco rychlejšího, ale v tenhle moment je mi to asi úplně jedno. Můžeme se tady s tím klidně chvilinku projet. Co se toho týká, tak potřebujeme to. Potřebuji v podstatě dokončit to tramvajový depo, abych mohl rozchodit tramvaje, jinak tam je to v podstatě jedno, protože já tam mám ten trojúhelník u nemocnice. Takže ten by měl být v pohodě. Silo u farmy u masa mít stejně nebudem, takže tam taky není v podstatě o čem, není kam spěchat. No a prostě potřebuji akorát zásobovat to město, aby to nějakým způsobem fungovalo. Tak. A jsme s dodávkou tady. Tak, jak to vypadá? Tak má připojené vagóny, jo. To jako připojený vagóny mít neměl. To bude ten problém, proto oni nejezdějí. Když je takhle vyšlu. Jo, tak to je ten problém, protože on má proto oni je nevykládají, to je ten. To je to na houby, jo, ten čeká na odjezd, jasně. Já jsem si říkal, těch vagónů je málo a on je prostě nevyloží, protože on si je nechá připojený, což fakt není hezký teda od něj. Vlak čeká na volnou kolej, tady bys volnou kolej mít měl. Teda otázka, kam chceš samozřejmě jet, ale. Divárna kontejnery, jo. Tak se tomu zase nelíbí.
Co ten malý prcek? Proč tady jsou vagóny? To je... Já bych jako byl radši, abys to jako vyložil, ale... Ty vole, jak já nesnáším tohleto. Kolik se do toho vejde těch vagónů? Ví to někdo? A totiž nemám nejmenší představu a nápovědu, to jako nemá. Když se kouknu tady na distribučky. No, jste tam vyvozila kontejnery jako skvělý, no, a jako já s tím. Nemám nejmenší tušení. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Tohle trochu problém je. Tak se podíváme na zatížení sítě, to jsme dlouho nedělali. Tady je to podle větru, to je jasný, ale ten zbytek by měl fungovat celkem jako v pohodě. Tady se to trochu střídá podle těch drátů. Jo, oni možná jsou schopni jako produkovat víc, respektive ono to tady v těch to jako koluje, že jo. Jak já to mám tady napřipojovaný. Tohle jsou ty jakože dva dovnitř, dva ven, že jo. To ono to živí, ten jde zpátky. A tady nějaký podzemní. Jo, podzemí do tohohle. Je tady tenhle ten kolotoč, takže já když vemu a udělám teďka to, že tady kousnu tohle to vedení, dám pozastavit demolici, tak sice budou ty větrníky vyrábět maximálně pro textilku, ale je to v pohodě. Tady to samozřejmě kolísá, protože to bere jenom z těch větráků, který si jako momentálně jdou jako dost dolů. Uvidíme, uděláme to jako další krok tohohle našeho experimentu. Tady je to v pořádku, což jsem rád. Takže aspoň něco z toho. No a jak to tady vypadá? Je září? Jak to vypadá tady ze silnicí a s hnojištěm a tak vůbec? Tady nám chybí válec, jasně, to se jako čekal trochu dalo, tohle byste taky mohli dodělat. Tohle taky. Tak, tady se čeká, tady se čekat nemusí, takže tady dáme 17, tady dáme 4-4 kvůli lidem. Jo, tady válec už jede, což je skvělý. Jo, a sem nikdo nemůže momentálně, což je pěkně k ničemu. Haj. 4-1, ne. Odebrání staveb, tyhle ty rovry zatím ještě prosím. Není něco, co bychom chtěli stavět, teď to nemá úplně prioritu. Teď to, co potřebujeme postavit, jsou rovry tyhle ty. Tady budou zakládat ještě 2000 dnů, což tý UDS se teda nějakou dobu potrvá. Tady už je jenom 188, což je fajn. A mě zajímala ta oblast lomů, že jo, pak zase tady začínám koukat na jiné věci, které úplně nejsou podstatné. Jak to vypadá tady ve městě? Máme hotový ten supermarket? Máme hotový supermarket, což je fajn, takže takhle. Tohle zvedneme, aby to oblečení a ty elektroniky bylo aspoň nějak rozumně. Jo, ale já nemůžu stejně ty lidi jako navozit, protože vozit jim zboží zdaleka není... Úplně to, co bych od toho jako očekával a hlavně chtěl. No, to je blbý.
Takže to zase zběde na příští rok, zase to budeme rok odkládat, ale ono s tím nic jiného dělat v podstatě nejde. Tady jako techniky je dost. Dokonce by i měla co stavět, ale no. Mají ty lidi vystoupit, no jenže jasně, že on nejezdí přes konečnou stanici, protože tady žádná není, že jo, do týhle já ho poslat nemůžu. Je tam bude vesele bloudit kolem do kolečka, ještě k tomu to tady jako vyžere, protože tady nemáme ty hasiče, což je taky pěkně k ničemu. A oni to tady vůbec tak jako vyžírají ve velkým. Já už prostě chci sem lidi, no. Jak to vypadá? Tohle dokážu zařídit? Jde. Do pytle, oni se zlešli ty lidi stěhovat, no tak to je úplně k ničemu. To je jako blbý překvapení. Dobrá, tak zkusíme jinou variantu. Zkusíme tohle. Bude to teda příšerně neefektivní, ale to asi v celku nevadí momentálně. 40%, protože jinak se v životě nedohodneme. Já vám prostě dočasně koupím mrazák, se kterým pak něco udělám prostě jinýho, ale teďka já koupím, ne, já koupím prostě do depa. Tady jsou nějaký velký nákladňáky, se kterým já nevím, co chci dělat, no, jako pěkný, ale já potřebuji mrazák, který tady prostě není nikde. Takže, tadyhle depo, já jsem koupil, oni byli nějaký ve slevě, no, takže depo, mrazák. To seš ty. Tak. Ty naložíš. Počkat do naložení na silnici. A pojedeš s masem sem. Tady vyložíš. Počkáš na vyložení. A jedeš. Aby to teda nějak jako fungovalo, když už se to nějak jako děje. Teď máme problém samozřejmě s tím, že ty lidi nedojdou. Ty lidi nedojdou i proto, že tady není žádná spojnice. Takže dočasně tady uděláme spojnici takhle rovnou. A když už jsme v tom teda takhle blbě, tak já sem nějaký lidi přesídlím. Je mi v podstatě jedno odkuď, ale pár jich přemístíme, než... Nech se to celý tady jako zvencne. Oni samozřejmě nemají možnost kulturního využití, nemají nic. Je takhle mimo stavební kanceláře je fajn, ale tady dáme klidně 25 lidí v tenhle moment. Tady vysoká priorita být nemusí. Tady taky ne. Tohle musíme postavit s lidma, to znamená 15 lidí. Tohle můžeme postavit později, to není nic proti ničemu. Tyhle si to postavit nějakým způsobem zvládnou, no dobře, tak. Co vám ještě chybí? Tady samozřejmě chybí nějaká školka a tohle, ale to jsou zatím jenom dva lidi. To jídlo je samozřejmě problém, ale s tím já neudělám vůbec nic. 28 prodavačů není úplně něco, co bychom potřebovali. Dokážou dojít do toho obchodu? Nedokážou, což taky není úplně optimální. Tak, teď už to dokážou. Jo. Teď už tam dojdou. Takže už můžou aspoň nakoupit. Samozřejmě je problém, že nebudou mít co nakoupit, protože v tom obchodě není vůbec nic, ale tak jako snaha se počítá, že jo. No
No je, na hovno jsou ty dva jeráby, no a tak jako když už to dodělávají, tak už to dodělávají, no. Tohle teďka byste fakt stavět nemuseli, to můžou být jako nízký priority, případně to na to asi rovnou stáhnu. Jako já to dělám strašně nerad, no ale jako tímhle s tím... Tohle není žádná legrace. No, to, že jako berou mě, ale nízká spokojenost, to jsem si jako všim. To je samozřejmě problém s tím, že oni, i než sem dojedou jako z toho IMEXu, tak to potrvá strašlivě dlouho, jako. Jede sem nějaký finish, jede sem asfaltovací stroj, tak je to dobrý, no, ale... Tohle je jako výborná aktivita. S tímhletím jsem úplně nepočítal, že to takhle blbě dopadne. To takové nepříjemné, no tak jako... Teďka samozřejmě já nemůžu ani tady exportovat ten beton a podobné věci a potřebuji ten sklad. Sklad masa, který by byl asi docela vhodný a tak by bylo fajn mít hotový tohle, to znamená tohle já určitě připojím na tu i na jedničku, distribučku a připojíme na ní i tu školu, což je něco, co prostě by v dohledné době bylo fajn dostavět a tady ten kulturák, všechno ostatní já jsem schopný relativně jako v klidu v klidu dořešit jiným způsobem. Tak, teďka tady máme nějaký sklápěčky, to jsou ty liazy. Mám tady nějaký větší, mám tenhle. Takže depo. A tenhle. Dobrý, tři by mohly stačit. Tak, vy tři můžete klidně sem, respektive dva, já nevím, kolik se asi vyjde, mi to asi v tenhle moment jedno. Jeden tady zbyl. Tak, takhle. Zatím začneme dvěma. Já mám dokonce i silnici nějakou tudy, tak doufujeme, že to bude stačit a že to bude fungovat. Pokud ne, tak to zjistíme. Budem improvizovat. Vy pojedete sem. Dáme nějakou nakládku uhlí. No. Sem budou muset do tohohle skladu. To je nejblíž. Tady je naložíš uhlí. Tady a tady počkáš na vyložení. Kolik ono to má slotů? Jeden. Aha, tak. Tak jeď, no. Proč mi hoří tady kontejnery někde? Je, ale jedou tam asiči, tak to je dobrý. Abych řekl pravdu, tak jsem ani nečekal. No, tak jako já jsem nechtěl tohle rozjíždět, ale čiž to tady takhle dopadlo. Takhle, už by mohli získávat maso. Děti nemůžou chodit do školy, jasně, to je jako momentálně v pohodě. Jo, budova bez elektřiny, no to je trošku problém. Je tady vysoká priorita, 4. 4, 4. Jo, no, protože tohle je bez elektřiny, teď mě jako zajímalo, kam ta elektřina jako došáhne. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý a s tím vůbec nikdo nepočítal, no teďka, což... Což jako v...
tuhle roční dobu je jako docela problém. No jasně, já tady mám jako jednu. To město vlastně není vůbec napojený na nikam na žádnou elektřinu, což... Což je pěkně na houby. Já si tadyhle tu jednu volnou nechám. Tady odsud by měl pokračovat ten... Byl být schopný ten switch pokračovat někam dál. Tady je ten kopec s tou dálnicí. Já jim to asi budu muset zakázat, protože tohle je prostě špatně. Já i když se budu snažit. Ale kolik máme nějaký lidi, jako co jsou 21 plus? Nemám. Proto oni nechodí na kupon, který tam nikdo nedostane. A to maso tam tuď mizí, protože... Jaj, kam já to můžu napojit? A to doufám, že a to takže rychle. Tady je jeden, to mě nezachrání, já potřebuju nějaký jako vedení. Vedení větší, tohle je jeden. No, tohle odsud to můžu víc potom dál, že jo, ale... Tím pádem já to roztáhnu, udělám tady další, nějaký transformátor, klasický. Samozřejmě teďka nebudem tady jako prudit s nějakýma jako lepšíma silnicema, to opravdu není v naší moci, tohle je jedna, tady může být další. Tady teoreticky za školou respektive kolem školy může potom být klidně nějaký lepší ten. Tady můžeme dotáhnout klidně nějaký pořádný dráty. To, že není v podstatě vůbec jasný, cože to tady chceme dělat. To se jako s citem, že jo, pod tou zemí. Ale zkusíme, co to udělá, jestli je vůbec jako šance tohle to udělat, nebo jestli je vůbec šance to nějakým způsobem spojit a zachránit, nebo už jako definitivně ne. Tak. Čtyři, tři, čtyři, jedna. To je vysoká priorita, no a tohle to bychom měli pokračovat teda s tím kabelem. S tím kabelem nejvýkonnějším. Což bude tenhle. No, takže když už jsme tady v tom, tak budeme pokračovat. Tadyhle ze strany, a jakož je to pod silnicí, tak se na to nedá navázat, takže... Good job, že jo? Tak. Tady to vykřižujeme s tou vodou, kam to jde? Tady jsem, celkem fajn. Tak a jedem. Tohle to byl jako hodně velký výstřel naslepo. Tak, takhle. Good. No.
těch říkal kvůli pár lidem, že se na to nevykašle. Dobrá, školu zatím pozastavíme, pak ji zase můžeme odevřít znovu, ale to momentálně není nejpodstatnější, ale ty bagry potřebujeme uvolnit odtamtud. Tyhle to si klidně dodělejte, to je v pohodě. A tohle to asi budou zakládat prostě jako no docela dlouho, no. Docela dlouho bych to nazval, to je docela klíčový pojem v tuhle denní dobu. Ano. Jedou k tomu všechny ty vozidla. Jedou. To stihnou možná i dostavit. No a nestihnou, protože jich je tam málo, že jo, ale... Tady je největší problémem ta zima, že jo? Byť jako 18 stupňů není zas tak málo, no, není zas tolik, to znamená, i když vlastně se netopí, tak teď ještě ono to občas jako vyletí nahoru dolů a nějakým způsobem to jako funguje. Tohle to dostavě teď bude kritický tenhle ten moment a to je to, jestli... Si ho nějak zvládnou, si s tímhle s tím poradit. Vlastně žádný zdroj chybí uhlí, a mě by zajímalo, kdo to auto teda je. Ukáž. No, on to bere po té dálnici, on to nebere tou úvozovkách zkratkou. Zkratka je možná příliš pomalá na to, aby to byla zkratka. Takže ze zkratkou uděláme tady relativně krátký proces, co je tohleto? Jo, to jsou ty výměníky slavný. Výměníky, výhřevníky. Tak, a tohle to přidělené ještě k nikomu není, to znamená, já když to vemu, ale to rozhodím, by to mělo být přidělitelný. K tomu je to teda taky, jako, že těch 300 libertů nemusí být úplně hned. A prostor tu na to 100% bude, na to dostavět. Tady 4-4 byste potom mohli udělat i ten sklad toho masa, aby to nebylo tak strašně daleko. Nádrž Růžodol, to je jako celkem v pohodě, ne? To je nádrž na palivo, to byste mohli uhásit poměrně rychle. No, to říkal. Což je dobrý, ona jako nádrž s palivem by asi hořela pěkně a pěkně dlouho. Tak no, teďka bych chtěl normálně touhle dobou bych už končil díl, ale teď jsem jako fakt zvědavej, jak to bude fungovat a jestli to bude fungovat. Tak, tenhle vyloží uhlí, to znamená, oni můžou začít topit. Já samozřejmě nevím, jestli jako topit začnou, případně se tady ještě vůbec někdo zbyl v tom baráku. Moc lidí nezbylo. Problém samozřejmě v tom, že tahle ta elektřina sem nedožáhne na ten obchodák. Tak, sem jedou ty součástky. Zil už jede pro ocel, to znamená 4-4 můžete dojet klidně pro tohle. Tady to v podstatě nepotřebujeme, ale když už to stojí, tak můžete dostavit i tuhle tu legraci. Tady samozřejmě se bude čekat na nějaký beton a podobně, ale tak 4-1 tam nedojedou, že jo. No a tady se prostě zakládá, no, takže
lidi tam teďka pozvat nestihnem, protože oni tady sice budou, ale to jsou takový ty přesídlenci, který ani v podstatě jako emigrujou, že jo, tady nepůjde pořádně nic udělat, takže no, tak ho prostě je. Škoda toho, bylo to takový malinko uspěchanější. Vlastně nemůžu navštívit nemocnici a tak dál. Tady mezi tím oni zaváží kulturák a tak dál. Oni ty prodavači by tu i byli, ale problém je prostě v tom, že není elektřina. Ta sem nedojdou, že jo, z toho baráku dojdou. Tak je necháme postavit tuhle věc. Tohle až tak podstatná není zatím. A jako teplo jim je, ale nemůžu sehnat žádný potřeby. Uvidíme jak to zvládnou, uvidíme jak budou nadšený, nenadšený. Pokud by to zvládli nějakým způsobem naskládat, tady, proč jezdíš jako bez lidí? Kdyby to zvládli nějakým způsobem naskládat, tak samozřejmě šanci ještě máme, ale já myslím, že ta šance tady asi nebude úplně veliká. Tady chybí bitumen, nebitumentuje. Tady chybí cement, což je trochu problém. To je samozřejmě taková ironie, že prostě tady vedle, kde se má stavět obrovská cementárna, tak chybí cement, že jo, ale jako takový je život. A oni mají cementový ten, ne? Cementovou cisternu. Jo, tuhle. A ona jako jede, akorát to evidentně nějakým způsobem nestíhá. Já když se kouknu, jak to tady je, ona má to těch 20%, že jo? To 20% je jako fakt málo. Když to má kapacitu 40 tut a ten náklad nějak uveze 15, takže myslím, že těch 60 je asi lepší varianta. Protože 10 tun jsou 4. To znamená 40 je 16 a on uveze 15, takže určitě 60% nebude na škodu, aby to, když už to jako nefunguje kvůli různým věcem, tak aspoň by kvůli téhle věci to jako se nezdržovalo. Tak, to je jako kde? Jo, to je tohleto. Jo, tohle je tady takový lehce na houby. No a když máme takovýho štěrku. Potřebovali jsme nějaký dobrý způsob, jak se ho zbavovat, ale ten tady prostě není. A jo, mohl by si proto jezdit vlak a odvážit ho na druhou stranu mapy, ale kovoš rozmohří nahoří, no tak to je jaká náhoda. Jaká náhoda, že máme zrovna vedle hasiče. Tak co s tím městem? Bude něco? Stihnou to dodělat nebo nestihnou? Jsem dotočili to auto. Já jsem ještě někdo jezdit. Jo, tyhle jedou na ten transformátor, s tím jeřábem by ho v podstatě mohli dodělat. To je fajn věc, tady bude stačit 10 lidí a 4 postaví ten kabel. Rozvodna už stojí, barák samozřejmě stále bez elektřiny, ale tak takže se kolik tady je lidí, 55, no na to, že jako nemají vůbec nic zatím, tak se netváří, že by to nějak extra vadilo. Jo, sem teďka nikdo už jezdit nebude, takže takhle. Jo, protože oni ty dráty zaváží z druhé strany, že jo, tam jako tam není o čem, tenhle ten, že ho dokáže dělat, ale byl nějakých těch 20 něco, to znamená tohle je sotva 10 pracovních dnů. Což není tak zlý, já tam dám maximální počet pracovníků 20, že bychom tam, no to je jako zbytečný, ale to nemá smysl, aby mu ty lidi jezdili pomáhat, zvlášť když jich tady není v té oblasti úplně moc. Takže dáme 10. 10 bude stačit, oni by mohli, pokud už něco, tak by mohli jezdit třeba sem, že jo.
dodělat tu distribučku, aby to šlo zásobovat nějakým inteligentnějším způsobem. Tady máme sklad masa, což je fajn, takže... To je jako otázka, jestli já chci zásobovat masem teda. Má tady tenhle ten Imex, mají mrazák, mají mrazák. Tak já těm libereckým zatím dočasně zadám do far plánu i tenhle ten, což je jako relativně vadný. Naložit ne, ale vyložit kolik? 10% je 35 tun, to by mohli zvládnout, tak. Mě chytila hnojárna. Ani netváří, že to hasej, prostě tam jenom stojí a čekají, že to zhasne. Tak co, jak to tady vypadá? Tady dráty stojí, tohle to zmizelo, to znamená, že to je hotový. Takže v podstatě fakt čekáme jenom na tohle. Já musím počkat na ty... krytý na ty součástky. A tady to letí jako hodně rychle. Akorát to znamená, že tam nebudu mít žádný ty, jo. Takže nebudu mít žádný součástky. Teda jakože žádný hráby, když on tady jako jeden je. Na no, to je exkavitor, to je někdo jiný. Prdele. 49,50 lidí, on se tady vždycky jako furt někdo nastěhuje, jakože jim přijde, to jako země zaslíbená. To je fakt smutný. A neumírají zimou, což je na tomto vtipný, ale sice nemají jídlo a nemůžou se najíst, ale evidentně jim to jako nevadí. Nebo jako vadí, ale evidentně jim to jako nevadí dost na to, že hrajou na nejtěžší obtížnost. Teda jako těch 28% je samozřejmě málo a 30% produktivita bude ještě míň, až začnou prodávat v tom obchodě, ale... Jako snaha se cení. Takže počkáme, až... Tak, ještě si obyvatel je příliš nízko, ale nepovídej. Tak, tím pádem teďka na to zareaguje tady krytá korba, jede si naložit. A je to tak, 4, ne 4, 2, 4, 4 a jedem hoši. A jsem strašně zvědavý, jak to jako uděláte a tohle jako hotový, no tak to je paráda. Já si do toho samou radostí zatím pošlu toho. Tady jich je stejně moc, to oni budou rozvážet po tom městě stejně jako jenom krytou korbou, ne? Případně to změníme na něco menšího, ale já myslím, že tady ta větší nebude až takový problém. Tak tohle tam je, těch 10 je, na hraně dáme 11, tam je 51. Tam je otázka, jestli samozřejmě někoho naloží, ale jo, teďka tady vyběh autobus. Takže tady budou lidi, tím pádem vystartuje. Nedokončené vysel na pěťové vedení, už tam jedem. Tak, dáme turbo. Tak. Teď tam samozřejmě není jehráb. Jehráb zareagovat nestih nebo co. Proč tady není jehráb? Protože zaspal, kretén. Jo, protože jsem jede odsud, že jo. Prkený ohrady. Ty ne. Ty ne. To jsou zase ty, že jo, jak to máte připojený z té druhé strany, že jo. Tak. A teďka je ten Ersten, ale samozřejmě ty lidi to nestihnou, takže zmizej, že jo. Jo, protože on tam dojede pozdě, jo, takže on na to všichni jim sice pomůže. Jím 12 lidem, když oni možná... Ty vole, jo, oni tě stihli. Takže v tenhle moment tady jako máme dovolený počet nakupujících, OK, tak to musíme zvednout na 10. Ty zmizejí prostě, když oni potřebují prodávat. Jo, teď samozřejmě jakože na každého prodávajícího je jako
maximálně tři, on dokáže obsluhit jako 10 lidí, ale teďka dokáže jeden maximálně tři. Že přesně jako... Sanitky nepřišly, jasně, to znamená, ten člověk asi jako umzel. Dobrá, tak jdem probíst jako tady listopadový pokus, vytáhneme tady odsud nějaký lidi, kteří jsou relativně OK a happy. A narveme do tohohle příšerného baráku. A jde mi vysvětlit, že jako budou happy za trest. Což je sice jako asi strašný nápad. Ale kdo ví, no, třeba to bude fungovat. A tohle to se mi líbí, ani to nevypadá nějak jako ultra strašně. Když tady dám jako F4 a takhle, tak by to mohli províst i z té druhé strany. Jakože bychom měli takhle jako tady křižovatkový trojúhelník s náměstím a něco s tím potom provedli. Vidíme, možný je všechno. Tak, tady chybí školka, to znamená raz, dva, tři, čtyři, to je 20 lidí. Jdeme stavět školku, chlapci. A to taky ty věci, že teda jako tak, když už, tak už, že jo, takže... Když to tady jako nějakým způsobem funguje a bude, no to postavili jsme tady tu teplárnu kvůli tomu, jak by to taky jako mohlo něco dělat. Vidíme, můžeme tady nechat potom stavět tyhle ty podchody. A vůbec nevím, jako jestli jsou nutný nebo ne, ale tak jako... Nemám proti tomu asi v zásadě vůbec nic. To ta škola, no, v tenhle moment tu školu by jako mohli dovozit, že jo. Tohle taky a ta nemocnice by jako ve výsledku taky nebyla úplně marná. Otázkou je, že jo, já jsem tady říkal, že to uděláme nějakým způsobem, aby to bylo paralelní. A tím nemyslím paralelní vesmír, ale aby to nějak jako vypadalo. Těžko říct, jestli se to jako by podařilo nebo ne, no. Tady jsou cestující, oni potom nemají kam jít, protože nám tady chybí samozřejmě ten kulturák a tak dál. Proč na školce není ráb? Protože tam jede zase od někud. Jo, protože tam jede zase od někud z dálky. Já tady mám prostě, že jo, z Liberce narvaný ty. Jo, z té liberecké části, tak tam mám narvaný ty ostatní záležitosti, no a pak to jako vypadá tak, jak to vypadá, že jo. No, ale tady podrobnosti linky já udělám to, že... Jo, Perun, right break ne. Vy pojedete na to... Takhle a tam budeš teda vykládat. No, počkej na vyložení a pojedeš takhle, že? A ukládej jen tohle, to na uvidíme. Pravděpodobně toho uhlí tady bude v úvodovkách zbytečně moc. A to je jenom určitá pravděpodobnost a... Nenechal bych se tím zvyklat. V každém případě jako dobrodružství města Berouna právě začíná. No bylo by mě jako proč nemáme žádný hráb. Odpověď možná bude proto, že jich tady je celkově málo. Že on tady je jeden. Jo, oni se tady šli realizovat na tohle, no, tak to je potom těžký. Tak já je pošlu ještě sem, aby to... Pošlem tam ty, že jo, odsuť. Od lidí, tady je pracovníků
velmi mnoho. Abych byl úplně upřímný, takže určitě nebudou potřeba, určitě jich nebude potřeba tolik. Jede nám betonárka, jede nám asfaltovna, takže se tady postupně začíná tvořit tahleta megazóna. A vypadá to celkem lákavě. To, co tady evidentně nestíhá, tak je... jsou technické služby, které nikdo nepostavil. To možná bude ten důvod, proč nestíháme, no, tak dobře, tak jo, no. Asi by to chtělo ty technické služby postavit, takže tím asi skončíme, doufám, že ještě mám nějaký volný. Mám jedny volný, takže... akrát momentálně vůbec nevím, co s nima. Což je trošinku problém. Tady je to namíchaný, samozřejmě většina z toho je nějaký stavební odpad. Já je to asi momentálně nechám prostě navozit sem, protože já nemám absolutně kam to dávat. Tohle by taky chtělo jako do budoucna postavit. Takže jdeme na to a tady by teoreticky stačily ty škodovky nebo tatrovky. Ale můžeme vzít ty tatrovky, protože budeme nacionalisti, ono je to sice úplně jedno, protože oni toho dokážou odjezdit asi tak jako stejné množství. Zatím tomu všechno, co jde, tak prostě to voste tam. Krom nebezpečného odpadu, ten by asi chtělo tahat tady do tohohle, když ono je to v podstatě jedno. Tak, máme hotovou školku, no. Tohle není školka. Taky dobrý dement. Takže takhle, sanitky nepřišly, jasně, protože tady žádná nemocnice nikdy nestála a nestojí. Takže to necháme stavět, necháme je to zavážet postupně, necháme si to dostavět. Tady dáme 20, tady můžeme dát klidně ještě o něco víc lidí. Je jich tady furt v úvozovkách jenom 110, nějaký by se sem klidně dali dosídlit. Až budou mít hotovou kulturu, samozřejmě momentálně oni nemůžou pracovat, protože nemají děti ve školce, což se teďka změní. 4 děti nemůžou chodit do školy, což je taky samozřejmě problém. Na tom se taky bude pracovat, protože to určitě jako je potřeba. Nemají kulturu 100%. Jo, oni nemůžou navštívit nemocnici, protože se jim samozřejmě nedařilo vždycky úplně nejlíp. Takže to samozřejmě je problém, kostel, krčma, nemají sport a nemají možnost kulturního vyžití. Jo, to jsou všechno věci, které my tady budeme muset vyřešit. Já se kouknu. U nich je teďka problém, že oni nedojdou tady odsud, tak nedojdou vlastně na tu zastávku. Což je hloupý, já potřebuji, aby oni tam došli. Ale já jsem jim tady k tomu nepostavil vůbec žádnou infrastrukturu. Já jsem jako nepočítal s tím, že to prostě bude vypadat takhle rychle, že to bude vypadat takhle. Nebo ne, že to bude vypadat takhle, že to prostě bude takhle rychlý, že jo. Takže já tady prostě provedu to, že tady podél toho bazénu, kde stejně chodník bejt měl. Tak tady protáhneme prostředkem někudy, když tady je ta zastávka, ono by to chtělo protáhnout a udělat přechod tady, tohle je jenom dočasný. Tak k tomu bude přistupovat jako, že to je dočasný. Tadyhle vytáhneme podél té silnice, děláme tohle. Tady bude potřeba 5 lidí, takže až budou lidi, tak to tam taky tam někdo odveste. Tenhle moment by měli do toho bazénu dojít, jasně, měli by do bazénu dojít. Takže beton tam bude a... akorát tady samozřejmě nejsou pracovníci, kterých není úplně moc. Potřebujeme, ať si dostaví aspoň jednu věc a pak můžou se realizovat na další.
Uvidíme, jestli tahle ta kolonie přežije nebo ne, a to si opravdu necháme na příště, už je to skoro hodina a půl, zase je to takový dlouhý díl. Asi chápete proč, doufám, že se nebudete moc zlobit, že to je fakt takovýhle jako dlouhý, ale hold, takový je život tady s touhletou hrou, občas si člověk prostě nevybere a potřebuje to nějakým způsobem dotáhnout, potřebuje příště nastavit tu distribuci, aby to nějakým způsobem fungovalo a tak dál, ale jak říkám, opravdu si to necháme na příště a tak se mějte a zatím ahoj.